Silnice třetí třídy v Baštínově je uzavřena. Důvodem je její špatný technický stav. Zejména poškozená je část, která prochází přes hráz místního rybníka. Řidiči proto musí volit jinou objízdnou trasu. Práce na opravě probíhají už od dubna letošního roku. Tady se jedná o společnou investici kraje, která je vlastníkem komunikace, a společnou investici města, které vlastní právě rybník a hráz, po které vede tato komunikace, byla už ve velmi špatném stavu. Takže jsme několik let se připravovali na tuto investici a letos na ní došlo. Združili jsme prostředky, město to bude stát téměř 9 milionů korun. Komfort, uživatelský komfort pro motoristy, kteří pojíždějí tímto úsekem, se výrazně zlepší. A letos k tomu tedy konečně došlo. Součástí stavby bude zpevnění hráze, revitalizace rybníku a přibude i nové veřejné osvětlení. Komunikace v obci Baštínov je úplně uzavřená. To znamená, že pro tuto uzavěku musela být vytvořena objízdná trasa. Tato objízdná trasa je bohužel dost rozsáhlá z obce Havlíčkův Brod do obce Štoky a do obce Šlapánov. Potom se vrací zpátky do Vysoké. Uzavírka potrvá až někdy do poloviny srpna, případně až do konce srpna, protože tam ty práce jsou velice složité. Jedná se o práce na hrázi rybníka a samozřejmě následně na komunikaci. Kvůli uzavírce je také ukončena linka číslo 5 hromadné dopravy na zastávce Futaba.